Ty brďo! Je, tady je za oknem! Ty brďo! Tam je další! Ty! Pastičku. A ty řekni pohádku. Tereško, to je ten Klaus? Einstein. Santa, ne, Einstein. Koho dáme do pytle? Mikulášky, zachraň nás, my máme hodně. Já jsem slyšel, tady jsou zlomivý jeti. Já taky. My máme hodně hodně. Jdeme do pytle. Aspoň jednu do pytle, za novu. Ne, malou ne, malá je hodná. Ale ta větší trošku zlobí. Ta vám trošku zlobí, aspoň jednu nohu ji urvěte. Tak, stačí. Čerti pryč. Tak, čertíci, pryč. Hodna Tereska, hodna je. Tak. Tereska je hodna. Hodna. A kde ten Mikuláček? Tak, jsou tady hodné holčičky? Ano, hodné. Jsou hodné. Zaspívají mi písničku? Ty nevíš? Neboj. Neboj. Čertí, hud. Tereska je hodná. Čertě, věš? Dívej, čert půjde pryč? Čert je pryč, nebo... Může to dobré, Teriko. Zaspíváte něco, holky, něco, malého? Řekni, Barunko, zaspívej a čertíci odejdou úplně. Nebo řekni básničku, Barunko. Tak když ne Barunka, tak maminka. Mamin, řekni. Já nejsem... Mojí! A co máte mojí? My potřebujeme tu básničku. Zaspívejte a čerti půjdou pryč. No honem. Honem, básničku, honem. No honem, honem. Baruško, ty jsi zachrana. Ano. Je to na to, nebo zaspívej to, co zpíváte ve škole. A uděláš mi kulaškový pusinku. A my zpíváme druhé písně. Tak jenom jednu sloku, malou. Tak Baruška, kauflám. Honem. Dívej, čerti jsou pryč. A tady andílek, kudy vás má? Z růže kvítek vykvedla, je srdce života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Jo, tak andělku nadělím. To chce dárečky nějaké? Dárečky, andělku dejme dárečky. A děkujeme za písničku, to byla moc hezká písnička. Čerti už jsou pryč, zaspívali pěkně, tak my budeme zas dál. Tak děkujem, nashledanou. Udělej papa, Teresko, papa. Papa. Udělej papa. Poslouchejte na mě, srdíke. Jak z nějakého hororu. To se naučil někde v Hollywoodu, ne? Není to nějaký kaskader? Povídej, už jsou veselý, prý, ahoj čerte. Prosím. Tak co včil bude? Co včil, teď bude jídlo. A konečně víkend je Luka. Tak a my jsme taky tam potkali po cestě. Tak tu máme pro vás taky ještě. Mami, kolik si jich mám dát?
A tady máte od dědečka, od babičky kolekci na stromeček, ano? A co se říká, holky? Party. Děkujeme! Prosím, prosím. Já chtěla říct děkuju. Luky, dobré, pojď mi dál. Sem se přitom k andělovi, dělej. Já nepiju. Pojď jsem s tím kožichem. Pojď jsem s tím kožichem, bo anděl nám zmrzne. Spojď tam tři lampy. Já si teda zaťukám. Lukáš, pojď se s těma ťuknout, rychle. Já si teda aspoň zaťukám. Co to bylo? Není čas nalívat. Co to děláš? Ty děláš? Není čas. Bože, to ještě nebylo. To bylo jako drogy. To máš tu slivovicu, ne? To je co? To nalili. Nejsi zvyklý, co? Ty bublinky. Jo, tady se plazil čert, že? A teď dneska ukáž, jak se plazil čert. Ukáž. Ukáž. Tam to ukáž. Ukáž, jak se čert plazil. Tak se plazil? A co dělá? Ukáž, jak dělá. A po mě to mohla se zpívat jednu sloku, protože já už třetí neumím. To budeš zpívat v kostele? Tak to jo. A paní učitelka se ptá. Bíle tam taky jsou hezké. Toto babíše. Vy tu já i černý. Ten si ještě neměla, že? Černý, bílý. Ne. No. No, to mi babíšku neubírej to. Vy tam dáme nějaké cpitky, nějaké světlo. Mamuška, jak jsi mi dala 4 ty kytky, víš, z těch narozenin? No. Tak to bylo kupované v jednom obchodě? Já nevím. Jako to ti říká? Myslím, že třeba dostane úplně hysterický pláč. No však, jako ona byla tak v šoku, že ani plakat nemohla. Počkej, tady, jako...